Lidi, vstupní magoři, vy jste dali přes 600 zhlédnutí na obou videích z Robloxu. To je úplně neuvěřitelné, strašně moc děkuji, strašně moc si toho vážím. A dneska si zahrajeme hru Doors v Robloxu a docela dost se na tohle těším. Nevím, co mě tady všechno čeká. A taky nemine. Tady je to i pro dva hráče, jo. Pro tři, pro čtyři. Ne, já jsem myslel, že to je jenom pro jednoho. Tak dáme to s někým, nebo půjdeme sami? Víš co, ne. Dáme to prostě asi s někým, ne. Nebo sám? Ale nebudeme strabové, jo. Dáme to tady pro jednoho. A prostě dvojit, musíme to prostě dát. Jo, ale hraje nám tady docela v klidu písnička, hele. Ale čau. Venku trošku prší, ale když tam vypadá tma. Tady můžeme jít, nebo ne? Asi ne. Recepce. Haló. Je tady někdo? Recepce. Lajdáci. Jo. Tady potřebujeme ten klíč. A tady se můžeme i kraučovat. OK. A tohle je 0001. Jo, 0001. Dveře 2. Ale tady jsme potřebovali klíč. To je v klidu. Já se bojím té skříně. Ho! Ho! Ah! Ježiš! Ty vole. Já jsem se lekl, to jsem vešel do skříně. Všichni, že trojka. Hej, ale tohle je takový, to prostě není Roblox tady tohle, to je trošku jakože něco jinýho mi přijde. Ale tady máme čtverku, jo? Už se dostáváme o něco dál. Co mě zajímá taky, kolik těch dveří tady vůbec je. A v téhle skříni nikde nebude? Co se bude muset schovat prostě do těch skříní, no. Mně přijde, že tady někdo je. Haló? Tady někdo chodí. Tady někdo chodí. Ty vole. Jak tady tohle máme dát? Jak tady tohle máme jakože přemocí takzvaně. Docela jsem se ale polekal. Ono jakože už to je tak na dálku, jo. Ono to chce nějak obejít, ne? To monstrum, nebo... Nedívat se na něj, že jo? No jasně. Když se na něj kouknu... Haha! A má to. Dobře. Odešel. Ok, takže na tohle jsme přišli, jo. Big brain. Proč je tady baterka? Proč je tady baterka, prosím? Ne, že tady bude něco ve tmě. Ale no tak. Proč je tam to zabarikádovaný? 8. 8. Políp prdel kosům. Ha, ha, ha. Ta baterka, ona není neomezená. Dívať. Tady zas bude nějaká místnostka, nějaký strašidýlko, co? Kdo tady čuká? Oni čukají tam dole, že jo? Můžeme jít semka? Ne, dobrý, nemůžem. Ještě že tak. Jo, tak k tomuhle je ta baterka. Ne, tady někdo chodí. Čau, zavři. Co tady? Musím tady tohle hrát? Yes. No jasný, hlavně, že tady v pohodě písnička, že? Takže tady už to známe. Klíč. Ale jak se vyhnout prostě tam té příšeře v té tmě? Van Blue. Tohle je malba Van Blue. Zapalovač. Ah!
Hej, to se mění ty levly. Ty levly nejsou stejný. Hej, to si děláš prdel, ne? Některý tohle mám zahrát. To nesmím rašovat, nebo co mám jako dělat? Jasný, zahraj si tady zas tu hudbu, vole, výtahovskou. Tum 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 tum. Důležité je se uklidnit a být v klidu, jo? Zemřeli jsme na to, že jsme to rašovali. Takže teoreticky, pokud půjdeme pomalejš, tak by to mělo být v klidu, ne? Prosím, neříkej, že tady chodí někdo za stěnama. Prosím, zavírej. Nenechávej otevřít ty dveře. Haló? Proč se můžeme schovat pod postel? OK. Nějaký milostný psaníčko? Já to nechci hrát. Proč je tady tolik dveří? Proč se tady tyhle dveře zavřely? Proč tady někdo dělá za stěnou? Tam sere na záchodě nebo co? Hej, bez tak v jednom z těchto pokojů bude nějaký, vole, monstrum. Další klíč. Nice. Já se bojím chodit rychle. Za mnou vynoří tam ten týpek a bude zle. Kuku. Kuku. Je tady někdo? Jasně, že tady někdo se mnou je, vole. A? Prosím, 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 prosím! Takže když nás rašuje zezadu, tak se musíme schovat v té skříni. Zavřít ty dveře. Kde jsme byli? Akorát v tom prvním jsme šli úplně poprvé, že? OK. Tak čau, tam nejdu. Tam nejdu. Jo, to jsou krásné malby. Já vám nechci nějak ublížit, nebo spíš neubližujte mi. Já se dívám tady jenom na vaše krásné obrazy a klidně vypadnu pryč, jo? Mně to nevadí. Tam nechci, prosím. Co to zase je? Je tak fajn, že mám na tom mikrofonu limiter, protože by vám to asi odpráskalo uši všem. Jo. Myslím, že pro dnešek to asi stačí. Určitě si to zahrajem ještě párkrát, nikdy. No a jo. Děkuji, že jste se dívali na tohle krásné videjko. Příště si to dáme ve dvou, možná ve čtyřech. A dejte like, odběr, po případě komentář. A no, jo. Tak čau. Ha